Ahoj, tady Tomáš, zdravím všechny diváky na kanálu Úžasný svět záhad a doufám, že máte krásný den. A dnešní díl se jmenuje Tajné nacistické základny na Antarktidě a operace High Jump. Polární oblasti jsou pro většinu lidí nedostupné kvůli svým extrémně nepříznivým podmínkám. Přesto byly předmětem zájmu mocností světa, včetně Američanů, Rusů a ve své době i nacistů. Během druhé světové války podnikali nacisté ve svém tažení za světovou nadvládou mnoho zvláštních tajných experimentů na různých místech planety. Hledali též po celé planetě mýtické i náboženské artefakty a mimozemské technologie, které by jim pomohly vyhrát válku. V Čechách například pátrali na hradě Houska, kde se má nacházet brána do pekel. Je všeobecně známo, že nacisté byli posedlí okultismem, a to včetně jejich nejvyššího vůdce. Na dobytých územích proto v té době působily tajné společnosti Thule a Ahnenerbe. Jejich zájmem byla magie, runová symbolika i hledání bájné Atlantidy. Někteří nacisté a funkcionáři NSDAP se navíc domnívali, že právě Antarktida je ztracenou a jimi tak toužebně hledanou Atlantidou. Doufali, že tam mohou objevit vyspělé technologie této zaniklé civilizace. Objevily se i zprávy, že nacistické expedice na Antarktidě narazily na zem, kde nebyl žádný sníh. Tato zem byla naopak pokrytá vegetací, protože na ní byly horké prameny a nějaké další blíže neupřesněné zdroje tepla. Němci bádali i v neobvyklých oblastech, a to včetně těch polárních. Do Antarktidy Němci podnikli několik expedicí, o kterých se ví, ale jistě jich bylo mnohem víc. Nacisté zde měli základnu na získávání tuku z Verlip a meteorologickou stanici. Ne všichni jsou však přesvědčeni o tom, že zde měli pouze tyto dvě základny, kvůli kterým Němci tolik stáli o Antarktidu. A je jasné, že tohle by nacisty opravdu ve válce nespasilo. Podle některých teorií tam údajně Třetí říše ve skutečnosti budovala základnu pro výzkum UFO, které spadlo během války v Polsku. I když se ví z dokumentů poměrně dost o nacistické antarktické výpravě z let 1938 až 1939, její průběh vyvolává stále různé dohady. Co se vlastně za Třetí říše v Antarktidě stalo? Skutečností je, že několik měsíců před vypuknutím druhé světové války 17. prosince 1938 se ke břehům Antarktidy vydala německá expediční loď Schwabenland, čili Švábsko. Ta byla pod vedením kapitána Alfreda Richera, mimo jiné zkušeného polárníka a letce. Schwabenland byla dopravní loď s výtlakem 8000 tun, vybavená katapultem pro start hydroplánu. Na lodi směřovalo k jižnímu pólu 24 námořníků a 33 polárníků v plné zbroji. Pobřežní území na západě kontinentu bylo dokonce nazváno Neuschwabenland, Nové Švábsko, kde vznikla základna 211. Existují konspirační teorie, které tvrdí, že po konci druhé světové války zmizelo ze zbídačného Německa mnoho renomovaných vědců, a to nejen těch, které si vzali Američané. Tyto teorie nabízejí vysvětlení. Vědci byli údajně přesunuti do Antarktidy, tam působila a údajně stále působí společnost tvořená příslušníky nadřazené rasy. Pokud by tam skutečně zmizeli vědci a dál pracovali na vývoji tajných zbraní, tak asi stojí za úvahu i svědectví, která se měla objevit právě v souvislosti s výpravou High Jump amerického námořnictva do těchto končin. Operace High Jump z roku 1946 až 1947 a operace Windmill 1947 až 1948 byly operace námořnictva Spojených států, přičemž High Jump byla vůbec největší skupinou do Antarktidy, která se skládala ze 4700 mužů, 13 lodí a 33 letadel. Otázka zní, proč by někdo po dlouhé a krvavé válce chtěl tak rychle dělat další cvičení? Evidentně šlo o tajnou operaci vedenou admirálem Richardem Byrdem. Oficiálně se jednalo o vojenské cvičení s řadou dalších důležitých cílů.
jako je řízení výzkumné stanice, hledání míst pro další základny a rozšíření suverenity USA nad rozsáhlou oblast kontinentu. Skutečný účel výpravy je však zahalen rouškou tajemství. Říká se, že výpravu High Jump napadly neidentifikovatelné létající stroje, takzvané UFO. Proto prý byla výprava předčasně ukončena, než se původně plánovalo, se ztrátami na životech a technice, a odchod jejich účastníků připomínal spíše zběsilý útěk. K tomu, co se za polárním kruhem tehdy odehrálo, se nikdo dnes nechce vyjadřovat. Pouze admirál Richard Byrd, který výpravu vedl, později učinil jistá prohlášení, z níž lze vyvodit jeho přesvědčení, že je Antarktida obývána vyspělou civilizací. Navíc, shrneme-li oficiální výsledky operace High Jump, tak například se nedala použít většina ze 70 000 leteckých snímků, protože jim chyběly pozemní kontrolní body. Objevily se prý dokonce přepisy radiových komunikací, ve kterých se mluvilo o objevení nezaledněných území s trávou na povrchu. Vše mohlo být totiž naprosto jinak, než je oficiální verze americké armády. Různá svědectví o nacistech na Antarktidě. Dr. Howard Buechner byl plukovník ve výslužbě z americké armády, který sloužil ve druhé světové válce a napsal 2 knihy o kopii osudu. Ten tvrdil, že ho kontaktoval bývalý nacistický námořník z ponorky, vystupující pod pseudonymem kapitán Wilhelm Bernhard, který mu řekl, že svaté kopí, které je aktuálně vystaveno ve Vídni, je falešné. Bernhard uvedl, že skutečné kopí poslal Hitler do Antarktidy spolu s dalšími nacistickými poklady pod velením plukovníka Maximiliana Hartmana. Pokud k tomuto došlo, osobně velmi pochybuji, že je poslal do továrny na zpracování rybího tuku a nebo na hydrometeorologickou stanici, což znamená, že na Antarktidě opravdu musela být tajná základna. Britové údajně měli na Antarktidě po válce tajnou základnu Komanda, které pátralo po této nacistické základně, ale byli prý napadeni diskovými létajícími stroji a zničeni. A právě tuto utajenou základnu nacistů popsal také spisovatel James Robert ve své knize Britská tajná válka v Antarktidě. V ní se autor odvolává na posledního přeživšího z útoku na základnu britského komanda, který tvrdil, že se nacházela v obrovské podzemní jeskyni. Cituji: v obrovské dukyně byla podzemní jezera. Nacisté postavili obrovskou základnu v jeskyních, dokonce postavili doky pro ponorky a hangáry pro podivná letadla. Energie, kterou používají, byla sopečná, dávala teplo pro výrobu páry a pomohla vyrábět elektřinu. Byli jsme ohromeni počtem pracovníků, hemžící se kolem jako mravenci. Konec citátu. Na internetu i v některých dalších publikacích se lze také dočíst o tom, že nacisté zbudovali tajnou základnu kdesi v Antarktidě, kde je údajně až dosud. Kromě toho se píše o městě Neu-Berlin, anebo dokonce i o tom, že Adolf Hitler se ukrýval v Antarktidě, kde se připravoval na své konečné vítězství, aby zde nakonec v roce 1971 zemřel. Také Martin Bormann, Hitlerův soukromý sekretář a další chybějící článek berlínského apokalyptického finále, měl být samozřejmě přítomen v úkrytu, který nejčastěji vystihovaly široce rozvětvené tunelové systémy, chráněné věčným ledem. Již v 50. letech se mezi některými německými nacionalistickými kruhy začaly šířit pověstky, že poválečné letající talíře byly ve skutečnosti německé zbraně. Ty byly ve vývoji déle, než se soudilo, a stihly být otestovány ještě během existence Třetí říše. V době německé kapitulace v květnu 1945 pak tyto technologie byly údajně včas odvezeny do bezpečí, a to do oblasti Arktidy, Jižní Ameriky a Antarktidy. Množství pozorování neidentifikovatelných objektů tak bylo přičítáno skryté nacistické přítomnosti ve vzdálených a nepřístupných oblastech světa. Citát Karla Dönitze, který v roce 1943 údajně řekl: německá podmořská flotila je hrdá, že vytvořila pro vůdce na druhém konci světa
Shangri-La na Zemi, nedobytnou pevnost. Nespecifikoval, o jaký druh světa jde. Je ale spíše pravděpodobné, že hovoří o Jižní Americe, kde diktátorské režimy zcela otevřeně podporovaly nacistické Německo. V roce 2016 byla náhodou nalezena ruskou výpravou jedna z nacistických hledaných základen v Arktidě. Ruiny základny se nacházejí na ostrově Alexandřina Země, zhruba 1000 km od severního pólu. Nacisté ji zprovoznili v roce 1942, tedy rok poté, co Adolf Hitler provedl invazi do Sovětského svazu. Po 72 letech od opuštění ji znovu objevili tito ruští vědci, kteří zrovna prováděli terénní průzkum. S krycím označením Schatzgräber, tedy lovec pokladů, měl bunkr sloužit především jako klíčová meteorologická stanice. Během druhé světové války zásobovala německou armádu informacemi o počasí, důležitými pro přesun jednotek i zásob na východní frontě. Díky krycímu jménu se někteří vědci domnívají, že základna mohla sloužit i jako řídící středisko pro hledání a výzkum artefaktů, kterými byla okultistická větev nacistů posedlá. Díky mrazu se dochovala většina nalezených předmětů, včetně několika stohů výzkumných dokumentů, munice a benzínových kanistrů. Němci opustili základnu ještě před koncem války v roce 1944, když část vědců zemřela na otravu zkaženým medvědím masem. Zbytek posádky stanice musela evakuovat německá ponorka. Poválečný útěk nacistů ponorkami. Ráno 10. července 1945 dorazila německá ponorka U-530 na argentinskou námořní základnu Mar del Plata poblíž Buenos Aires, 2 měsíce po německé kapitulaci a konci války v Evropě. Šířily se zvěsti, že ponorka přivezla Hitlera, Evu Braunovou, Martina Bormana a další nacistické elity. Avšak ještě předtím, než tato ponorka dosáhla Mar del Plata, tak vysadila tyto lidi na pobřeží Patagonie nebo Antarktidy. Maďarský exil Ladislav Sábo o týden později v Argentině napsal v místních novinách podrobnou zprávu o tom, jak Hitler a jeho doprovod údajně unikli z Německa. Příběh se rychle rozšířil po celém světě a jeho verze se objevily v jiných novinách v mnoha zemích. Navíc 17. srpna dorazila k Mar del Plata další ponorka U-977, která dále podporovala tyto spekulace. Velitelé těchto ponorek a jejich posádky byli zatčeni a vyslýcháni námořním personálem z Argentiny, USA a Velké Británie. Avšak bez výsledků a německé posádky byly propuštěny. O 2 roky později, v roce 1947, vydal Sábo knihu Hitler je naživu, kde tvrdil, že tyto 2 ponorky odvezly prchající vysoce postavené nacisty do Antarktidy jako součást ponorkového konvoje. I když Heinz Schäfer, velitel U-977, tuto zprávu popřel, tak pověst se přesto šířila dál, a to i z důvodu, že Schäfer nikdy neprozradil, co dělal a kde byl 48 dní od doby, kdy naposledy opustil základnu v Riu, až do příštího přistání v Mar del Plata. Normálně by mu plavba zabrala 9 dní, a to na velmi pomalou rychlost. V jiné verzi příběhu to byl pouze Hitlerův popel, který byl odvezen do Antarktidy a umístěn do speciální ledové jeskyně spolu s nacistickým pokladem. Existuje řada příběhů od několika autorů, které sledují podobné vzory s některými obměnami. Základní příběh je však stejný, že německá základna v Antarktidě byla zřízena těsně před válkou Schwabenlandem. Základna pak byla během války rozšířena a pravidelně jí zásobovaly ponorky a byla používána k vývoji pokročilých tajných zbraní. A já nechám zcela na vás, zda se rozhodnete přiklonit se k těmto informacím nebo ne. Já doufám, že se vám video líbilo, a pokud ano, tak ho prosím sdílejte se svými přáteli a já se budu moc těšit, že se spolu uvidíme u dalšího pokračování. Zatím se mějte krásně. Pokud se vám tento kanál líbí a chtěli byste podpořit mou tvorbu, tak naleznete pod videem odkazy na různé způsoby, jak to můžete udělat. Nejlepší je stát se členem tohoto kanálu, což vám přináší i řadu výhod, včetně videí navíc pouze pro členy.
A nezapomeňte také navštívit e-shop s merchem. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like. Přihlaste se k odběru kanálu a zapněte zvoneček, abyste dostávali oznámení, když vyjde nové video.